Dobře, už to jede. Je vůbecí hello, tak my už jsme na tom Machu Picchu. Už jsme tady, dojeli jsme sem autobusem, je to 8 kilometrů a to Aguascaliente, ty horké vody jsou úplně tam dole. Tam jede i vlak. A teďka jsme nahoře a už jsme to prošli. Měli jsme průvodce a ještě nějaký jiný pár, aby to nebylo drahý, tak jsme se dali dohromady. A on nám to celý tady vysvětlil. A to je to město těch Inků, že? A tamhle nahoře se taky dá jít. Tam to trvá kolik? 2 hodiny nahoru a 2 dolů? Ano. Ano, tak to nemůžeme už. A teďka tady na to koukáme sami. Myslíme na vás. Že jo? Říkaj taky něco. Jo, jo, jo. No to je teda mluvě.